jste neviděli předtím, že někdo mlátil do toho a ona to obrásila? No právě. To je synchronizace. Já jsem se bála, že bude docela Co máš ty voda, nebo to ještě něco? Jo. Jak říkal, to být náročně jednou rukou. jo, ale jak říkal teďka, vlastně to, co bylo to oranžovější, to žlutější, to byly ty plantény a tady už má nachystaný z té kasávy tu kaši. Takže ty to teprve dá dohromady a udělá z toho jednotlivý fufu. Tak, rupička. No, krupička a sporák.